Ahoj, já vás všechny moc zdravím na Mimo realitu. Na mých stránkách jsem se nedávno ptala, o jakých tématech byste chtěli slyšet víc, nebo jaký témata prostě životní se teď řešíte a potřebovali byste trošku nakopnout nebo tak nějak popovídat si. A vy jste napsali spoustu témat a já jsem se vybrala jako první, u kterého bylo nejvíc lajků a který bylo opravdu nejzajímavější. A to je, jak zjistit, co je opravdu má cesta. Tohle téma si řešíme všichni. A já jsem se na to teda nejdřív zeptala andělů, co nám k tomu chtějí říct, protože je to hodně, hodně těžká otázka. A oni nám k tomu vzkázali. Být tím, kým jsem si zvolil a být šťastný. Myslete na volání své duše vždy. Když zrovna nevíte, jděte do kostela na mši. Tam obzory se otvírají, protože čisté informace z vašich pramenů k vám povídají. Anděle. Tak to byla odpověď duchovní od andělů. A teď se teda vrhneme na to, tak nějak, co já osobně si o tom myslím. Jak zjistit, co je opravdu má cesta? Já jsem nad tím hodně přemýšlela, nad touhletou otázkou, a dospěla jsem k tomu, že vlastně spousta lidí, nebo vlastně všichni z nás, jsme strašně zvědaví a chceme se dozvědět, co je naše cesta, a chceme vědět spoustu věcí dopředu, aby jsme měli takzvaně jakoby bodák, kam se zapasovat, jo? To znamená, že tam jako zvědavost, strach, obavy, prostě dělat chyby. Spousta lidí má tendenci navštěvovat kartáře, šamany, lidi, kteří prostě vidí do budoucnosti, aby jakoby se dozvěděli víc, nebo aby se tak nějak nakopli, aby věděli. Což je fajn, mít takovýhle životní období, je trošku, jakoby nic proti tomu nemám, ale dneska už vím, že to není úplně fajn, není to úplně nejlepší cesta, jakoby jak na sobě pracovat třeba. Pro mě otázka, jak zjistit, co je opravdu má cesta, je absolutně neuchopitelná, protože podle mě by člověk na svojí životní cestě, což znamená od svého narození po svoji smrt, by si měl jenom užívat a učit se z toho svého života, který tady žije. Jo. Ta životní cesta nemusí být vždycky lineární, to znamená, nemusí být jednoduchá. A člověk by se měl odkazovat jenom na to, co je teď a tady. Aby prostě, ať už je nějaký osud nebo ne, ať už prostě my jakoby followujeme něco, co bylo předem daný nebo ne, tak prostě člověk musí být teď a tady, aby mu přicházely ty správné informace, aby mohl cítit, co opravdu chce, co ho baví, co má rád, tak musí prostě být spojený sám se sebou teď a tady, musí být neustále přítomný. Takže jakoby pro mě otázka, co je má životní cesta, je spíš otázka toho, abych já věděla, nebo abych já věděl, kdo jsem a co mám rád, za čím jdu. Jo, takže když si rozebereme to, jak být sám sebou, to je spíš naučit se být sám, protože tady v životě jakoby člověk je opravdu jenom sám. A když si to uvědomíme, když to pochopíme, tak vlastně nahlídneme do toho, co je opravdu vevnitř nás a jakoby co, za čím my jdeme, co potřebujeme. Jo? A člověk se sem narodil do tohohle z toho světa, ne aby prostě se trápil nebo aby prožíval nějaký svoje dramata, ale aby si jakoby užíval, jo. A to je důležitý pochopit a spousta lidí to ještě neví a spousta lidí prostě jakoby se zbytečně trápí, jo. Někdo mi kdysi řekl, vždyť je to všechno jedno, je to jedno. Člověk prostě, ty se jenom uč ze svých chyb, který tady děláš a ono tě to nikam dovede. A ona je to fakt pravda. Jakože my prostě nemusíme být zvědaví, co se stane zítra, nebo co nás čeká, kolik dětí budeme mít, nebo jaká práce je pro mě nejlepší, nejvhodnější. Je to jenom o tom prostě následovat to, co já opravdu chci teď a tady v tuhle chvíli.
A samozřejmě během života se to mění, jo, ty věci. Někomu se to nemění. Někdo zažívá od narození, prostě si vybere, že bude zubařem a prostě v dospělosti je zubař a má prostě takovej, dá se říct, jednoduchý nebo lineární život. Některý lidi tu životní cestu mají třeba delší nebo složitější, ale není to v tom negativním slova smyslu. Je to prostě jenom tak, že během toho života se jim ty věci, které oni chtějí nebo kam je to vede, tak se to mění, to, co oni chtějí dělat. Jo? A je to taky správně. Proto podle mě prostě, jak zjistit, co je opravdu má cesta, tato otázka trošku zavání egem, jo? Zavání to jakoby tím, že já chci hodnotit to, co je pro mě teda správně, nebo kudy mám jít, aby mi bylo dobře. Ale to je přece prostě, to je jedno. Vy byste se během té svojí cesty měli naučit nehodnotit sebe, nesrovnávat se a milovat se takový, jaký jste, a prostě v tuhle chvíli vždycky, každý ten moment, každý den, jenom si říct, jo, je to správně tam, kam já teď jdu, teď chci dělat tohle, teď prostě cítím, že mě tohle naplňuje, tak tam prostě půjdu a budu pracovat na tom, abych se tam nějakým způsobem dostala, jo, a takhle to vlastně funguje, je to jakoby ze dne na den, nebo měsíc z měsíce, nebo prostě to jsou jakoby různý období. A potom dohromady to, co vy žijete, to, co vás tady baví, to, co vás naplňuje, ty rozhodnutí, které děláte, většinou svobodně, které vy děláte, to dohromady potom vám dá jakoby tu životní cestu. Jo? Ale nic víc a nic míň. Podle mě je to opravdu jenom o tom nebojovat s tím, co se kolem mě teď tady děje, kam jsem se dostala, nebo dostal, ale přijmout to v tu chvíli tak, jak to je, a prostě nějakým způsobem se k tomu postavit a udělat všechno pro to, aby mi třeba bylo líp, nebo aby mi pořád bylo tak dobře. To je podle mě ta hlavní odpověď na otázku, jak zjistit, co je má cesta. Člověk by měl jenom prostě dělat to, co ho naplňuje, co ho baví, co má rád. Ještě důležitá věc je třeba ta, že bychom měli poslouchat, co se kolem nás děje, poslouchat informace, které se k nám dostávají, protože ve chvíli, kdy my jsme se rozhodli pro něco, tak vlastně skrz naší energii my přitahujeme další vibrace, které jsou nějakým způsobem podobné nebo nám mají něco říct. Jo, a většinou to chodí skrz lidi, že už jste určitě slyšeli, že lidi jsou jako zrcadlo, že vám odráží váš vnitřní svět. To znamená, že to funguje tak, že vy dostáváte spoustu informací skrz lidi a poznáte to tak, že to s váma rezonuje. Buď to s váma rezonuje tak, že se vám to nelíbí negativně, anebo pozitivně. A vy na základě toho, jak vlastně to s váma vždycky vibruje ty věci, potom se můžete rozhodovat a dělat další věci. Takže je opravdu důležitý třeba stýkat se s lidma a jakoby žít svůj život naplno a na základě každého dne si uvědomovat, kudy teda bude nejlepší, když já půjdu. Jo? Jenom prostě mít důvěru v každý den a poslouchat, co já opravdu chci. Abych opravdu věděla, co chci, abych na to přišla, je důležitý dát si čas a být někdy sám nebo sama. Jo, někdo prostě neustále se vymlouvá na to, že nemá čas, že rodina a furt, že se něco děje, že nemá čas, že mezi lidma. To jsou fakt výmluvy. Je prostě důležitý, aby si člověk udělal čas sám na sebe a aby byl sám a aby opravdu se sám sebe uměl zeptat, co teď zrovna v tuhle chvíli chce. A nebo přijmout to, že zrovna neví, co chce, a nechat to bejt a žít si dál tak, jak to je, ale nebojovat s tím, jo? Nemá absolutně cenu s ničím bojovat. Proto prostě člověk by měl jenom dělat to, co je pro něj nejlepší a jakoby v čem se cítí dobře, následovat ten svůj hezký pocit. To je ta životní cesta, která vás jakoby dovede k nějakému vašemu cíli.
A většinou ten cíl není ani o tom udělat nějakou kariéru nebo něčeho jakoby materiálního, něčeho, co je vidět, dosáhnout, ale jako ta životní cesta je spíš opravdu jenom o tom, co si ten člověk uvědomí a co si jako užije, co prostě zažije se svýma kamarádama, se svojí rodinou. Takže to je pro mě ta otázka, nebo spíš odpověď, jak zjistit svoji, co je má cesta, jak zjistit svoji cestu. Je to jenom o tom ptát se sám sebe každý den a když se nám něco nelíbí, tak to změnit. Ale nikdo vám nemůže říct líp než vy sami, co je vaše životní cesta. Vy se vždycky jenom odkazujte na to, co vám dělá radost a prostě kde se cítíte dobře a tam jděte, tam se směřujte. Jo? Ten člověk se během života vyvíjí, takže vy neustále jakoby buďte v pozoru a mějte se rádi a jenom prostě jděte za tím, co vám ta duše povídá a to je ta vaše životní cesta. Tak já doufám, že se vám to video líbilo, že vám to trošku něco osvětlilo. Tady dole pod odkazem bude link na moje andělské stránky, takže pokud máte nějakou otázku, řešíte si nějaký problém nebo jakoby nad něčím váháte a nemůžete to vyřešit sami, tak určitě jsem tady, dělám pořád andělské vzkazy, takže neváhejte a napište mi. A do 14 dnů vám pošlu andělskou odpověď anebo express vzkaz do 5 dnů. Takže jsem tady pro vás a užijte si léto.